Vítám vás u dnešního videa. Dnes se společně podíváme na upscaling a pulit techniku u modulu Flux. Takže pokud si to otevřeme, tak máme nějaké takové flow. Samozřejmě jako vždy všechny odkazy a tak dále uvedu. Co tohle flow dělá, nebo co obecně pulit dělá? Pulit je technika, která vezme prvky z toho obrázku, dělá analýzu obličeje, to tady vidíme, máme load inside face, a následně skrz ten model, který použije, tak ovlivní generaci modelu Flux. Tady máme klasické nečtení modelu Flux, jeho via encoderu, decoderu. Tady máme latentní obrázek a tady máme napsáno, jak to má vypadat, ale zároveň s tím ho ovlivňujeme tímto. Takže tady vidíme Apply Pulit Flux. No a vlastně vznikne nám něco takového. Když se na to podíváme ve velkém, tak není to žádná velká sláva, je to zrnité, rozmazané. Takže pojďme s tím zkusit něco udělat. Tak první věc, co můžeme udělat, je, že prostě použijeme klasický upscaler model. Takže najdeme si nějaký upscaler model, například tady máme Clear Reality verze 1, 4x, načteme ho a proženeme to tím modelem. Nicméně, pokud se podíváme, tak samozřejmě je to lepší, ale pořád to není úplně ono. Už teď máme ten obrázek 3072x4096, ale vidíme, že je tam spoustu artefaktů a prostě není to ono. Samozřejmě, když bychom to dali zpátky do toho malého rozlišení a podívali se na ten rozdíl tady, takže tady máme porovnání toho původního obrázku, toho upscalovaného, tak ono to bude vypadat lépe, pokud to budeme dělat v malém rozlišení. Ale vidíme, že prostě to pořád není ono. Pořád to není ono, potřebovali bychom tu fotku zrekonstruovat, přidat tam nějaké detaily. Tak jenom v rychlosti tady je ten pulit, o kterém jsme mluvili. Takže pulit funguje tak, že tam dáme nějakou fotku a ono se snaží zachytit obličej a potom ho použít. Takže nemusíme dělat LoRa training, nemusíme vytvářet naše vlastní lory a tak dále pro Flux, ale prostě to můžeme vložíme nějaký prompt a ono nám to vygeneruje něco takového. Takže připojím samozřejmě potom k videu. A potom druhá věc je upscaler, který se jmenuje Supir. To jsou speciálně natrénované modely, které využívají SDXL. Pokud by využívali Flux, tak to ještě bude určitě o kus dále. V současné chvíli využívají SDXL. A je to podobná věc, pokud někdo zná komerční Topaz, tak je to někde na úrovni Topazu. Někdy je Topaz lepší, Topaz foto, někdy je Topaz horší. Už to existuje jako webová služba, ale toto je ten Supir, ty modely jsou uvolněné proto, aby jsme si s nimi mohli pohrát. Takže dobře, takže vygenerovali jsme nějaký obrázek v nízkém rozlišení s využitím Pulit a Flux modelu, zkusili jsme ho upscalovat, tady vidíme, že ten upscaling jako to vylepšil, ale není to úplně dokonalé. Tak co kdyby jsme zkusili načíst Supir a použít ho? Takže načteme SDXL model Lightning 4 kroky, načteme model pro Supir, následně necháme všechno v defaultním nastavení a pustíme na to Supir. A když se podíváme na ten výsledek, tak myslím, že ten výsledek mluví za všechno. Toto je rozlišení 3072x4096 a je to naprosto úžasné. Podívejte se, jak je to prokreslené, jak nám to doplnilo ty detaily, které chyběly. No, takže triko krásně dopočítané, tady samozřejmě to moc detailní nebylo, takže si to muselo nějaké detaily vymyslet, ale za mě wow, co Supir model dokáže. Když se na to ještě podíváme tady, tak vlastně tady máme ten původní obrázek, asi to přiblížíme.
Tak tady máme ten původní obrázek, vidíme, že je katastrofálně rozmazaný, to, co vygeneroval Model Flux. A teď podívejme se, jak krásně ty vlasy, následně to zrekonstruovalo a přidalo vlastně detaily po košce. Takže za mě to, co Super dokáže, je opravdu úžasné. A s tím to už se dá pracovat, to můžeme vytisknout nebo si s tím dále hrát. Takže tak, takovým způsobem můžeme upscalovat fotky, které potom opravdu vypadají velmi, velmi dobře a můžeme k tomu použít model zvaný Super. Nicméně bohužel opět je pouze pro nekomerční využití, takže pokud bychom ho chtěli využít komerčně, tak bychom buď museli použít vylepšené webové rozhraní, které je na Subpixel AI, a nebo bychom si museli zakoupit Topaz AI, to znamená, když jdeme na Topaz Labs, zvětšili bychom si to. Tak, tady máme Gigapixel je Photorealistic Upscaling. Takže samozřejmě, když bychom chtěli jenom upscaler, tak můžeme použít Gigapixel, který stojí nějakých 99, nebo pokud $99, nebo pokud počkáme, tak tady potom vidíme, co to dokáže. Vidíme, že to víceméně dělá něco podobného. A je to věc, kterou si koupíme a vlastníme ji. Takže pokud by někdo chtěl dělat upscaling různých výtvorů, které vytvořil s pomocí umělé inteligence a nechce je rovnou ji upravovat, tak si může koupit Gigapixel, ale oni mají samozřejmě i Photo AI, anebo potom Video AI. To znamená, to potom používá AI i k vylepšení fotek. Tady zase vidíme, že jak to vypadalo předtím a jak to vypadá potom, že to vylepší barvy a tak dále. Takže to vlastně kromě Gigapixelu, to znamená upscaleu, to obsahuje i další věci, ale samozřejmě cena je potom podstatně vyšší. Takže tak. Nicméně u Subpixelu nebo Superu je to webová služba, kterou platíte měsíčně. U Topaz AI, což je takový standard, dostanete program, máte na něho support, to znamená update těch modulů po dobu 1 roku, potom si to můžete doplatit, pokud chcete dále, ale ten program je váš a běží vám lokálně. Takže pokud byste chtěli dosáhnout něčeho takového, co jsme tady udělali s modelem Super a chtěli byste to využít pro komerční účely, což jako za mě je to ale opravdu úžasný výsledek, tak je potřeba zakoupit Topaz AI nebo zakoupit Subpixel službu, která využívá vylepšení model Super. Takže tak, doufám, že jsem vás inspiroval, že když vygenerujete obrázek, který má jenom 1024x768, takže z něho klidně můžeme nakonec udělat 4K rozlišení a pak to vypadá opravdu úžasně, nebo respektive v našem případě je to 3072x4096 a jak vidíte, tak ten výsledek za mě je opravdu dechberoucí. A teď už mi nezbývá, než vám popřát co nejkrásnější den a budu se na vás těšit zase příště. Tak zatím.